Čau lidi, vidíte v dalšího Brawl Stars videa, dneska si zahrajeme za Franka, minule jste se odhlasovali, že byste chtěli vidět, jak hraju za něj, takže dneska to bude mít. Pokud nám to s ním nepůjde, nebo pokud to mě s ním nepůjde, tak zase změníme na něco jiného, stejně jako jsme to dělali v minulých videích. Pravděpodobně za Daryla, protože dneska tu máme mapu Thousand Lakes. A jak název nepovídá, je v ní spoustu jezer, což znamená, že je dobrá docela na Daryla, nebo možná na nějaký jiný brawlery, ale na Franka asi tak moc ne. Každopádně zkusíme to, uvidíme, jak nám to půjde. Nechci říkat, že dneska nic nenapušujem, ale myslím si, že fakt nic nenapušujem. Mám Franka na 6, můžu ho upnout na 7, takže to taky hnedka uděláme. Bum, třeba nám to trošku pomůže, ale myslím si, že moc ne. Tak jo, jdem do první hry, pokud by se nám extra dařilo, tak bychom toho Franka mohli dát dneska na 340, ale pochybuji, že se to stane. Uvidíme, jak to dopadne. Budu muset hrát extra opatrně, protože na 300 už fakt musíte dávat pozor, jak to hrajete, protože vás může nějaký brawler rozmetat úplně hnedka. Tak jo, projdeme tady ty keře, je tady Rosa, zkusíme se na ní nabít ultinu, ale nesmíme ji provokovat moc, jinak nás zabije voda samozřejmě. Dobrý, se takhle nesmíme. Chtěla by to si dobít tu ultinu, 9 hráčů je. Budeme tady pronásledovat třeba tu Rózu, protože ta má samozřejmě kratší range než my, ale problém u Franka je, že se vždycky musí zastavit, že jo, než ten svůj útok udělá, což ho dost pomaluje a posledně mu to ve výsledku zkracuje i ten range. Takže já nechci se úplně skrývat ve všech keřích, protože je to potom pro vás jako diváky nezáživný, takže budeme ty keře prohledávat. Pokusím se někoho zabít, myslím si, že tady je ta Róza, ale pokud bych se moc přiblížil, tak by mě zabila, takže to nebudu riskovat. Podíváme se, co je tady. Nic extra. Tak tady. Už jenom 7 brawlerů, potřebujeme 5, aby jsme byli v plusu. A tady se musí někdo skrývat. Tady je Rico, ale má 6 powerpointů. Já nevím, jestli si mám s ním vůbec něco začínat, ale myslím si, že ne. Dohýlujeme se. Oh, tak to bylo od toho neřáda pěkně hnusný a vypadá to, že mě zabije. Protože ta mlha se dostane ke mně. A já se pokusím o útěk rychlý. Ale nebudem se mnou, protože tady je Shelly. Jsem tu dost obklíčený a jo, s Frankem jsem nemohl nic moc extra dělat, protože když se pokusil o útok, tak se ten Frank zastaví, což znamená, že do mě můžu střílet ještě mnohem víc a jsem v čoudu. Nevadí. Máme 5. místo, což je plus 1, což není tak špatný. 5. a lepší místo je v pohodě, protože je samozřejmě plus. Tak jo, jdeme to zkusit znova, zkusíme to aspoň 3x, 4x, protože toho Franka jste si odhlasovali, takže jsem jakoby povinen za něj hrát, i když ne, ale to je jedno. Pak tady zkusíme třeba toho Daryla, i když to mám na 340 už. Takže to bude ještě asi těžší za něj, i když je to lepší mapa na něj, takže uvidíme. Tak jo, tady jeden box a tím myslím, že tady skončíme. Je tady Leon. Třeba bychom tady mohli uvěznit. Oh, to vypadá, že jsme mohli zabít oba, ale on asi zdrhne, protože je ultra rychlej, nevadí, aspoň bude mít 3 boxy, tady rozběh Titan. A asi od Leona půjdeme co nejdál, nebo ne, nebo bude naproti. On nás věděl, že jsme zašli do tady toho keře, takže se nám vyhne. Na 3 hity bych ho pravděpodobně zabil. Protože on mě asi taky. Jo. Má mnohem delší range a navíc má teďka neviditelnost, takže radši tady zdrhnem. Pokusíme se zase najít nějakého brawlera tady schovanýho. A vždycky mám radši samozřejmě, radši se hraju za ty brawlery, co mají větší range, protože ty potom můžou šikanovat samozřejmě ty, co mají range menší a Frank je bohužel jeden z těch, co má ten range fakt malej a Shelly nás z keře zabije ultinou. Au, tak to bylo. Takže plus 1, minus 1 zatím. Jsme teda na nule. Dobře. Jdeme znova. Zkusíme tentokrát rašnout ten střed, co vy na to. Zkusíme to. Uvidíme, jak to půjde, pravděpodobně u toho zemřu, ale je tam hodně boxů a Frank je dokáže právě vylutit velice rychle. Na 4 hity. A už si pro ně jde Bull. A už tady jde Penny. Tak jo, zkusíme tady něco vymyslet a já myslím, že jsme dead. Jo, jsme dead. Dobře, dáme tomu ještě ten druhý pokus. Druhý pokus, ráž do středu. Minus 6.
Přesně to jsem čekal, ale to nevadí, já to zase nepušu někde na nějaký mapě. Jak jsem říkal, tady ta mapa fakt není pro Franka dobré, ale tak slíbil jsem vám to. Tak jdem znova. Tentokrát tam jsou jenom 4 boxy, mimo jak tam bylo víc. Uvidíme, co za brolery si pro to přijde tentokrát. Jo, to nikdo není, nikoho aspoň nevidím. Ještě 2 hity. Dobrý, tentokrát se to povedlo, že máme 4 boxy. Už je opravdu super, tady je Karl. A nikdo nevybral ani tady ty 2 boxy. A tady je Shelly, musím jí tady fláknout přes držku. Tak jo. Karle, jsou moje boxy, víš? Jsou moje boxy. Tak, tohle tady zabili. A teďka jsem to vysnul. Čekal jsem si, že to bude chtít aspoň nějaký kill tady v tom videu. A myslím si, že se i povede. Tak, dobrý, máme 6 powerpointů a navíc máme ultinu, takže jsme na tom ultra dobře. Nejlíp, co jsme zatím za ty hry byli. Ale to rašování toho středu je vždycky buď a nebo. Když to nedáte, což se stane většinou, tak chcípnete, máte minus 6, minus 7. A když se to povede, tak potom tady můžete vstatit celou dobu dominovat a rozbíjet ty ostatní brolery. Takhle tady se jenom Shelly. Dobrý, když se tady dohealujem. Shelly má větší range, takže já od ní uteču. Shelly, neštry mě. Je pořád 8 brolerů, takže já počkám, až se tady vystřílejí navzájem. A potom na někoho hodíme tu ultinu a uvidíme, jak se nám to podaří nějak vybít. 7 brawlerů pořád. Někde musí schovávat, tady je Penny. Která nás může lehce střikonovat. Ale je další, tak to je dead. Konem už teď. A teď jsem dal ultinu úplně blbě. A jsem tady sevřený 2 brawlerama a jsem dead. Tak jo, jsme v další hře. Tentokrát je ve středu opravdu hodně boxů, takže jdem to zkusit vylutit. Uvidíme, jestli někdo z druhé strany. Jestli se nám podaří tohle to vylutit, tak dámy a pánové, máme 6 boxů hnedka na startu. Tak a tady je Bull, což je mrtvej Bull. Leon je pod sem. Leon se radši zneviditelně, ale i když já vím, že je tady. A utek, hajzo. Dobrý, tady se zabíjí navzájem, takže já to využiju a zabiju jednoho z nich. Já vím, že tam jsem. Tak jo. Ale ne. Jako asi taky dead. Hajzl jeden. Mě se vyhejbají jak můžou a právě tady ty blbý kaktusy jsou špatný pro toho Franka, protože tady nemůže efektivně dávat ty své útoky. Tak jo, co pak uděláš? Spinuješ se na mě, že jo? No. To nebylo zrovna chytrý. Bum. Bum. A bum. Uvidíme, kolik nám tady padne. Máme 11 pointů, dámy a pánové. 11 pointů, tohle je fakt super. A zatím tady střed ovládá Colt, ale láska je nejak dlouho. Musím zjistit, jaký je ten další brawler. Ale pravděpodobně se možná i schává tady. Protože ten Colt do toho střílí. Uvidíme. Pokusíme se k němu nějak přiblížit a tou ultinou ho zasáhnout. Já se bojím, že hnedka jak ho sejmu, tak sejme mě ten třetí brawler. Tak jo. Počkáme si tady. Kde je ten třetí brawler? Víte co? Kašlem na to. Pojď sem. Pojď sem. Víš, že si pro něj jdu. A to je ten hloupý Leon. Tak jo. Máme 12 pointů. Počkáme se, co Leon udělá. Má samozřejmě větší range, ale myslím si, že dobrovolně si jde pro smrt a my jsme to vyhráli, pánové. Oh yeah. Rašování středu se nakonec zaplatilo, takže Frank třeba i bude trochu dobrý na té mapě, protože právě jedna z jeho výhod je, že může střílet skrz ty boxy a tím pádem můžeme sebrat spoustu těch boxů najednou v tom středu na začátku. Což nám hodně pomůže. A já jsem teďka neviděl, kolik je těch boxů v tom středu, takže to teďka nebudu rašovat, navíc jsme docela daleko. Viper nás tady zkouší pushovat, ale to si asi moc nepovede. Doufám teda. Dohealujem se a na mezi tím asi zničí ten box, nebo zničím teďka já, jedno.
mě nedokáže zasáhnout tolikrát, aby mě to nějak zastrašilo, nebo nějak ultra bolelo. Takže jsem v pohodě, ale ne, teďka jsme tady obklíčení, to je blbý. Já to zkusíme obejít tudy. Frank naštěstí má spoustu života, takže Piper mě dá asi na 4 shoty. Oh, ale dvě Piper mě dají velice rychle. Kurňa, tohle je hnusný teaming. To je hnusný teaming. Oh, tohle to bolí. Zkusíme tady vyhýlovat. Tam je ta hnusná šely, když já se to pokusím utíct tam, tak jsem v čoudu taky. Tak jdem tady do křoví. Dobrý. Tady mě se zabili navzájem. Což jim teda děkuji. Nebo jedna se zabila. Jedna zabila druhou, takhle jsem to chtěl říct. Shelly má tu pitomou utinu. Kurňa. Je hrozný, ale Shelly je tak OP. To není možný. Ta její utina je fakt jedna z nejlepších ze hry. I když je v podstatě úplně basic, že má větší damage, ale funguje to zjevně. Myslel jsem si, že ji dostanu a byla to chyba. Nevadí. Jdem do další hry. Zničíme tady ty boxy. Kterou se nám je možná pokusí vzít, ale nedovoluj si na mě, kámo. Nedovoluj si na mě. Jsem Frank, mám víc života. Třikrát víc než ty. No, ale budu si na mě dovolit, teda může rozhodně. A zkusíme se na něj nabít aspoň ultinu. Já tady nejsem blbej. Já jsem viděl, že tam jdeš. A tohle z toho byla chvíle. Takže podle mě ne. Já jsem mu na to ještě věl. Vešel. Takže jsme 10. Aj. Zase vůbec nedaří dneska. Nevadí, jdeme do další hry. Za Franka mě to baví, dáme asi poslední hru za Franka a dáme pak něco jiného, schválně zkusíme. Rašujeme teďka zase do středu, ale myslím si, že jsme moc daleko. Uvidíme, zkusíme se tam dostat včas, aspoň jenom dva boxy. Ne, 4 boxy, tak to není zase tak špatný. Piper jde po nás, tady. Je Spike z druhé strany. Ale si proto i Bull, takže to nevypadá moc dobře. Dokrát v tom středu. Já si myslím, že ten Bull si to veme. Nice, nejeden. No. Hele, mám tady ultinu, tak než ty Dynamike. Zase obklíčený, zase jsem tady obklíčený. Musíme tady utíct. Máme zlevo je Piper. Je Leon. Ježišmarja. Penny. Úplně všichni jdou po mně. Musíme se skrýt, musíme počkat, až tady budeme mít těch brawlerů a potom se to pokusit nějak vysekat. Dobrý. Vyhýbáme se zatím. Vyhýbáme se statečně. No, už moc ne. Dobrý. Se mohli zabít navzájem. Já konečně pustím tu ultinu. Už jenom 8 brawlerů, dobře. My se na těsno vyhli, teď už ne, bohužel. Musíme se tady dohýlovat. Není tady náhodou ta Penny. Letí mě týmy, ne? Já se to bude hýlovat hezky, děkuji. Tak, 7 brawlerů. Myslím si, že Leon je dead. Teda Leon jde po nás, jsem chtěl říct. Proto jsem tam hodil tu ultinu klidně. Pojď sem, ty. Hysle. Jeden. Nakonec se ještě zabije, takže já jdu pryč. Zabijte se navzájem, děkuji. Dynamiku, chcípni. Jdem si pro ty powerpointy, co zbyly po Leonovi, ale myslím si, že jsme dead, protože tady se týmli Piper s Dynamikem proti nám, ale samozřejmě máme teďka plus 2 pohárky, takže jsme nějak podobně, jako jsem byl na začátku, myslím si, že jsem byl trošku vejš, ale jo, nějak tak jsem čekal, že to dneska dopadne, bohužel. Mám jeden box, takže to otevřem, nic extra nepadlo, nevadí. Jdeme teďka hrát, uvidíme, co si dáme tady. Říkal jsem, že je dobrý ten Daryl na tohle, takže ho zkusíme, i když, no, uvidíme. Daryl jsem říkal, že je dobrý, protože má jednu výhodu a to, že se může rolovat přes tu vodu, který je tady docela hodně. A potom na konci, pokud se do té fáze dostaneme, tak jakoby Daryl tam může stále čekat mimo tu hlavní zónu, mimo ten střed a potom na konci se tam narolovat a jakoby to vyhrát. Uvidíme, jestli nám to povede, pravděpodobně ne. Hej, Crowe, ty hajsle.
Jestli tady dohýlím a pak se na něj zkusíme narolovat. On určitě chce ten box. Počkáme stejně na něj. Na chlapce. On bude muset vylíst nakonec. Jo, krovek, je pak si. Já vím, že tam číhá. Že tam čeká, až ten box seberu. Ale teďka bude fight s bullem. Jo, ale má ultinu, bohužel. Teď se to na něm nabil, takže já si myslím, že ten box nakonec vezmeme my. Krovek teďka zabil Colta. OK. Čím víc brawlerů, co je na dálku, se vyřadí, tím lepší pro nás. Oh, oh, oh. Tady je bull. Hnusák. Už nás málem zabil. Možná přesídlil sem. Ne, utek někam dál. Dobrý, tak my tady počkáme ve křoví hezky. Počkáme si na příležitost, oni se zabijou a potom na konci jakoby Dedo se může rolovat takhle hezky do středu skrz ty kaktusy a vysekat ten střed. I když na to je lepší, když máte samozřejmě víc těch powerpointů nebo powercubů, protože tak můžete zabít toho nepřítele, pokud ten poslední ve středu bude třeba bull, tak asi se na ně těžko naroluju a vyhraju. To by asi nefungovalo, tak jo. Mlha se to přibližuje. Takže budou za chvíli vylejzat ty brawleři. A já mám bula. Dead, děkuji. Roza zkouší týmovat. Bule, umři. Děkuji. Tak já si myslím, že budu se já být ten, co projde tím středem, ale nakonec jsem dead, protože tam je Shelly. Tak jo, zkusíme Daryla ještě jednou nebo dvakrát a potom ukončíme tady to video. Takrát jsou 4 boxy ve středu, Daryl to dokáže vybrat taky docela rychle. Ale nevím, jestli se platí ten risk. Zkusíme to a uvidíme. Vyberem to tady. Nikdo to zjevně nechce zatím, když přijmou si pro to jde. Rychle jeden box. Takhle pryč. Tak si můžeme odrolovat, postupně se nám nabíjí ultina. Dobrý, 4 boxy, to není vůbec špatný, dím se, že si proto ten Primo nešel, nebo někdo jiný. Ty máme Ricocheta. Oh, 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 oh. Tady se bude muset ukrýt někde, že stále 7 brawlerů, takže to tady je nebezpečný. A občas už je dost pozdě, když takhle střelíte do toho muše tady z té dálky. Kdyby tam byl třeba bull. Ok. Tady je Colt někde schovaný. Mě v tom keři taky bývá často někdo, takže tam se bojím jít. Colt ale nemá žádný powerpoint. Já jsem úplně blbej a nechám se strefovat. Já bych se na něj naroloval, na týpečka. Takže jak se znám, tak se bouchnu o kaktus a budu dead. Uf, co to bylo? To jsem nechtěl, to jsem vůbec nechtěl, aby se stalo, dám panové. A tady ten, Brock má ultinu. On asi jí ho nemůžu použít. Dobrý, aspoň je dead. Je mít brawlerů, to je lepší pro nás, že? Tady má ultinu, píteček. S krovem. Radši skočil doma. Asi podobný fail zažil, jako já před chvílí. Dáme se ten Colt. Na něj se zkusíme možná za chvíli narolovat. To se úplně nepovedlo, ale budeme ho tady honit. A nakonec chcípne, protože máme ještě tak víc života. Takže prostě budeme čekat tady takhle za kaktusem. Uvidíme, jestli dokážeme aspoň druhý, protože první už nebudem kvůli tomu, že tam je ta Shelly. A nám se teďka právě nabije takhle ta ultina. A já si myslím, že se tady budeme se narodovat. Jo, pojď, ultina, pojď. Dobrý, zkusíme jí zabít. Pojď sem, Shelly, umři. Umři. Yes, dámy a pánové, win is za Daryla. Tak tomu říkám, úžasná hra. Super, pěkný, já si myslím, že je čas ukončit to video, protože jsem vyhrál s Darylem i s Frankem, což je úplně úžasný. To se mi se ještě nepodařilo, že bych vyhrál s těma oběma brawlerama, o kterých jsem točil video. Takže já doufám, že se vám dnešní epizoda líbila. Pokud ano, hoďte dolů like. Pokud ne, klidně dejte dislike a do komentářů mi můžete napsat třeba, kolik máte legendárních brawlerů a případně, kterýho byste chtěli. Já totiž hraju už od vydání toho globálního, takže téměř půl roku a stále žádného nemám, což je úplná škoda, ale hold, nedá se nic dělat.
Tak jo, uvidíme se někdy příště a zatím čus.